Ahoj, já jsem Marek Vín z Brandýského Open Gymu a tohle je moje kvalifikace do Deltovic. 20. Jenom go, jo? Co? Ne, go zmáčku. Pět, 3, 2, 1, jede. 1, 2, více srovnej nahoře. 3, to je ono. 4, 5, 6, dobrý. Čelem ke mně, jo? Dobrý, dobrý. 1, 2, 3, dejchej. 4, 5, super, 6, jedno kolo. A pojď. 1, 2, 3, pořádně to vydáš. 4, 5, 6, super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, krásný tempo. A pojď, 2 kola autový. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. 1, 2, 3, 4, 5, perfekt. 6, 3 kola, krásný čas. 3, 2, 1, jdeme, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Pojď hned na zem, klidně pomalejce pojď, ale pořád v pohybu. 1, 2, super. 3, 4, 5, 6, 4 kola. Minuta 20. Super. 1, 2, pořádně z toho vyraž. Vyraž to z těch ram. To je ono. 3, 4, 5, 6, super. Tak pojď. 1, 2, to je ono. 3, 4, pěkně jdeš. 5, 6, 40 vteřin, 5 kol. Pojď, naházej trastry a v klidném tempu nějaký angličáky dáme. Pojď, pěkně to vyraž. 1, 2, pomož si víc s těma bokama, vyraž to. 3, to je ono. A hop, 4. A hop, 5. A hop, 6, super, 20 vteřin. Pojď na zem v klidu, nikam je nežeň, párik dej. 1, 2, super, 10 vteřin. 3, ještě jeden dáme, pojď. 4, dobrý, odpočiň. Neseď, pojď, vyklepávej nohy. ...40 vteřin.
Zkus rychle ty dřepy, jo. Přemísti, srovnej a prostě 6 rychlejch dřepů. Patnáct. 10. 5. 3, 2, 1. Jdeme, pojď. Dobrý, jdem. 1, 2, to je ono. 3, 4, 5, 6, krásně. 1, 2, 3, super, 4, 5, 6, hezky. Tak pojď. A dolů. Pojď. 1, 2, 3, 4, drž to, pojď. 5, 6, super. Tak pojď dolů. Klidně pomalejc, 1, prodejchat to pěkně, 2, nevadí, pojď, srovnej, 3, 4, 5 a ještě jeden. 6, 2 kola, 2 minuty 15. Tak, jdeme už dřepy, pojď. Pojď to nahoru. A pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Dobrý, jdeme na zem, pojď na zem. 1, 2, super. 3, 4, minuta a půl. 5, tak pojď. 6, hezky. 3, 2, 1, pojď a 6 dřepů. A pojď dolů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Tak pojď a bouchej tam angličáky, 50 vteřin posledních. Ještě musíme nějaký dřep stihnout, pojď, 1, to je ono. A hop, 2, to je ono, hned na zem. Pojď, 3, to je ono. 4, hezky, pojď, už jenom 2. Stihneme celý dřepy, pojď. 5, 25 vteřin, šup. A hop, 20 vteřin, dělej, stihneme to, hop, pojď to nahoru. Dělej, 15 vteřin. A dolů, pojď. A udrž to, 1, 2, 3, drž to, pojď. 4, pojď, už jenom 2 dřepy. 5, 6, super.